V tomto videonávodu si ukážeme, jak si na vašem profilu vytvořit různé seznamy přátel, pokud třeba fotky chcete sdílet jenom opravdu s vaší úzkou rodinou, nebo fotky z nějakých vašich biznisových akcí zase chcete sdílet jenom s lidmi ohledně toho biznisu. Krásný den, mé jméno je Veronika Hronková a specializuji se na Facebook. Naučím vás, jak organickým způsobem budovat vaši komunitu, přivádět nové fanoušky a zákazníky, tak abyste zbytečně nemuseli dávat peníze do reklamy. Zároveň se 20 let pohybuju v multilevel marketingu a ukážu vám cestu, jak váš multilevel marketing dělat online, aniž byste museli obtelefonávat studené kontakty nebo si říkat o čísla na cizí lidi. Takže jsme na vašem profilu a půjdete do kolonky Přátelé a zde půjdete do žádosti o přátelství. Tam jednak vidíte lidi, kteří vás žádají o přátelství a vidíte i potom různé návrhy nebo koho žádáte vy. Ale nás teďka budou zajímat ty seznamy. Tady dole vidíte vlastní seznamy. Když si na to kliknete, tak pokud už nějaké vytvořeny máte, tak je tady máte napsané. Pokud ne, tak si zde dáte vytvořit seznam. Napíšete si název seznamu, dáte potvrdit. V tuto chvíli můžete do toho seznamu začít přidávat vaše přátele. Buď to, že je budete hledat, tak jak potřebujete, takže vám to bude nabízet ty přátele, anebo jedete prostě podle těch posledních, který jste si přidali. Jinak zde přes tři tečky můžete seznam upravit, takže upravit název, můžete ho smazat, anebo opět přidat, odebrat lidi. Jak odeberete lidi? Když máte v tom seznamu nějaké lidi, tak jenom křížkem na ně kliknete a oni se vám z toho seznamu odstraní. A pokud bych se vrátila zpátky do přátel, jak tady mám ten seznam, tak vždycky, když kliknu na tři tečky, tak u toho konkrétního jednoho člověka máte upravit seznam přátel a ve chvíli, kdy na to kliknete, tak ho můžete klidně přidat i do více skupinek naraz. Tak já zase odeberu, zavřu a máme hotovo. A ve chvíli, kdy toto máte uděláno a budete chtít ten příspěvek sdílet jenom s těmi konkrétními lidmi, tak napíšete ten daný příspěvek a tady místo veřejný nebo jenom pro přátele kliknete, že to chcete pro vaši skupinu. Ono vám to už tu skupinu nabízí, takže já bych sem třeba klikla, že to chci jenom pro rodinu nebo pro moje blízký přátele. Ukážu se vám ty skupiny, kde máte dané nějaké lidi. Ostatní skupiny se vám neukážou. Takže tento příspěvek já bych sdílela jenom se svými blízkými přáteli. Viděli by to jenom ti, co v té skupince jsou. Pokud budete následně dát nový příspěvek, tak opět tam máte veřejný. Raději si to hlídejte, aby náhodou se vám nestalo, že ve chvíli, když chcete dávat veřejný, tak pořád to budete mít překliknutý na ten jeden konkrétní seznam. Dříve to zůstávalo na tom seznamu, teď koukám, že už to Facebook udělal tak, že automaticky se to vrací na ten, který máte nastavený, takže máte veřejný. Takže jenom tady vždycky musíte dát pozor na to, s kým to opravdu sdílíte. A jestli tam máte seznam, nebo přátelé, nebo veřejní, abyste to nezdíleli nikam jinam, než jste si původně přáli. Věřím, že vám video pomohlo a budu se těšit u dalšího videonávodu.